Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám na mém kanálu u dnešního krátkého instruktážního videa, které se bude týkat RBR, tedy Richard Burns Rally, a konkrétně jak si nastavit a zprovoznit českého navigátora. A dost lidí se mě na to v poslední době tázalo, ptalo, takže ideálně to udělám takovouto rychlou videoformou, no je to mnohdy jednodušší a přehlednější pro člověka, než se brouzdat nějakým textovým návodem, takže udělám to tímto způsobem. Vrhneme se na to společně. Všechny vás tady zdravím, vítám, díky vám předem za podporu, za přízeň. Pokud se vám video bude líbit a nějakým způsobem vám aspoň trošičku pomůže, budu moc vděčný, pokud mu dáte palec nahoru. No a pojďme na to. Bude se to týkat tedy RBR, konkrétně Rally Sim Fans pluginu, maďarský plugin, o kterém jsem teďka v poslední době hodně mluvil, natáčel jsem nějaká videa, dělal streamy. A pár dnů zpátky jsem nahrával tutoriál, jak hru stáhnout s tím pluginem, jak vše nainstalovat, jak vše zprovoznit. Takže budu předpokládat, že toto už máte hotovo, že už máte nainstalovanou hru, že už máte vše připraveno a tady navážeme právě na to tím následujícím dalším krokem, jak spustit tu českou navigaci. Takže pokud to nemáte, doporučuji mrknout ten můj tutoriál, jít krok po kroku tak, jak jsem tam vše ukazoval a vysvětloval, a nainstalovat, stáhnout hru se vším, a poté se mrkněte na toto video. Takže předpokládám, že už máte tedy vše hotovo. My se teďka potřebujeme dostat do složky, kam jste si tu hru nainstalovali. Já jsem vám zmiňoval, že to záleží na vás, až na pár výjimek, že si tu hru můžete hodit kam chcete, a my se teď musíme dostat tam, kde jste si ji nainstalovali, takže do té složky se hrou, a tady v ní se potřebujeme dostat nejprve do složky plugins a tam následně do složky PasteNote. Tady nás budou zajímat dva soubory. PasteNote.ini, PasteNote.sample.ini. Ty musíme otevřít a udělat v nich drobné úpravy. A je na to potřeba jakýkoliv jakoby editační poznámkový program, takže klidně i ten poznámkový blok, co je ve Windowsech, nebo já třeba doporučuji Notepad++, což funguje na podobném principu ten programek, ale je trošku lepší. A pokud se věnujete simracingu a nějakým různým jiným simulátorům, tak dříve nebo později prostě dorazíte k tomu, že budete potřebovat něco s nějakým iný souborem dělat a editovat ho, ať už to budete muset udělat, nebo vás to bude zajímat něco, prostě dříve nebo později na to narazíte u různých simulátorů, takže ten Notepad++ zachová tu strukturu, jak byl ten program napsán, prostě lépe se v tom orientuje, než v poznámkovém bloku, kde to občas třeba je prostě jenom takový blok textu nenaformátovaný a těžko se v tom orientuje, ale tady v našem případě jakoby jsou to malé soubory, kde se v tom jakoby vyznáme, takže klidně můžete použít i obyčejný poznámkový blok. Takže nejprve soubor PasteNote.ini si otevřete buď teda v poznámkovém bloku nebo Notepad++, jak jsem zmiňoval, a teď tady vás zajímají dva řádky, Sounds a Language. Sounds rovná se, a je tady English Mail Steve, tohle celé si označíte, zatím rovná se to English Mail Steve a přepíšete to jednoduše na Czech, CZECH, Sounds rovná se CZECH, tam bude, a pod tím Language rovná se English také musíte změnit a také přepíšete stejně na Czech, takže tady budete mít Sounds rovná se Czech, Language rovná se Czech bez mezery, rovnou takhle zatím rovná se, tak jak to tady vidíte, a uložíte. Uložíte a nebudete si všímat těch dalších řádků, tam vůbec nebudete nic změnit, na nic tam nebudete šahat a můžete zavřít. Teď přejdete na ten druhý, pastenote.sample.ini, opět ho otevřete v poznámkovém bloku v Notepadu++. Tady je toho trošku více, ale v podstatě děláme úplně to stejné. Najdete si tady řádek Language rovná se English a zase přepíšete, aby z toho bylo, ať už tam máte, co tam máte, jestli tam máte němčinu nebo cokoliv, co tam je, musíte to přepsat, abyste tam měli language rovná se czech. A potom trošku níže než v tom předchozím případě, tady opět najdete řádek sounds rovná se English něco nebo German něco, nebo záleží, co tam máte, většinou tam bude ta angličtina, a přepíšete opět na Czech, czech, a to je opět vše. Uložíte to, zavřete, a to je první krok hotový. Teďka si zapneme hru a ukážeme, co dále. No, zapnete si nějakou RZ a budete na jejím startu, nevyjedete ještě na trať,
nebo můžete klidně, to je asi úplně jedno, ale kliknete se libovolně, kde dvakrát levým tlačítkem, dvojklik levým tlačítkem a otevře se vám takovéto okénko, kde jsou jednak hlášky pro tu danou RZ, ale to teď nebudeme v tuhle chvíli řešit, to zase někde v budoucnosti. Zajímají vás tyto dva řádky, tyto dvě rolovací lišty, tady je takový strpeček, takový trouhelníček, na který když kliknete, rozevře se vám několik možností. Vy potřebujete v tom prvním si dát numeric.cz a v tom druhém extended.ini a dáte soubor uložit. OK, teď to můžete zavřít a už to bude v češtině. Navigátor bude česky, já teď tady jsem na pracovním PC, nemám tu volant nic, takže nevím, jestli to vůbec si budeme moci otestovat, ale můžeme zkusit. Takže tady budeme na startu, ruční brzda, protože jsme z kopečka. Tady se nelekněte, ten odpočet je v angličtině, ale teďka no, to si asi neukážeme, protože vlastně nevyjedu, ale počkat, jak je to? Teď mi to chcíplo. Na klávesnici, nevím, jak se dostanu kupředu. Tak to si neukážeme, ale věřte mi, budete to mít pěkně v češtině. A teď pojďme ale k věci další. Tohle je totiž místo, kde to můžete skončit a můžete to takhle pokaždé dělat. Jo? Pokaždé, když zapnete nějakou RZ, na které jste ještě nejeli, tak budete muset si otevřít to okénko, předělat to tady, dát to uložit a příště, když už tam pojedete, už to budete mít v té češtině a nebudete to muset znova dělat. Ale těch RZ tam je 450 a budete často jezdit nové, zapomenete to třeba přepnout, budete v nějakém šampionátu a budete to mít anglicky a zmate vás to a rozhodí vás to. Takže je způsob, jak to udělat, abyste to nemuseli vůbec řešit nějaké to přepínání a abyste tam měli jakoby napevno na tvrdo češtinu. Takže to je další krok, který není povinný, ale kdo z vás ho chce, tak určitě vám to trošku usnadní život. Pojďme na to. Takže jsme opět ve Windowsech a opět jsme zpátky v té složce, kde je nainstalovaná hra. A tentokrát, dámy a pánové, půjdeme zase do složky Plugins. A půjdeme do složky PasteNote. A půjdeme do složky Config. Tady máme složky PasteNotes a Ranges. A pojďme nejprve do složky Ranges. A tady vidíte soubory RBR INI a Extended INI. To jsou v podstatě ty soubory, které jsme před chvilkou ve hře mohli vidět v těch rolovacích lištách, v té spodní konkrétně. A vy si otevřete tu Extended INI zase v nějakém poznámkovém programu, poznámkovém bloku v něčem a vezmete a označíte a skopírujete si to zatím rovná se. Tady File rovná se Packages Extended INI. Tak tohle si označíte. Skopírujete si to buď Ctrl-C na klávesnici, nebo pravým kopírovat, záleží jak chcete. Teď to teoreticky můžete zavřít a otevřete si ten druhý, RBR INI. A teď tady vložíte, co jsme kopírovali v tom předchozím. Takže označíte to zatím rovná se, zatím file rovná se. Označíte a dáte buď pravým vložit, anebo Ctrl-V na klávesnici. A hodí se vám tam ten řádek, ten text z toho druhého souboru. A dáte uložit a teď tím pádem, ať už by v nějakékoliv RZ se tam defaultně spustila kterákoliv z těch dvou možností, ten program bude vždy vědět, že má použít ten Extended INI soubor, což my chceme. Takže to je první krok. A ještě potřebujeme vyřešit tu druhou rolovací lištu, ta co byla nahoře, co jsme tam přepínali na numeric.cz. Takže tohle si zavřeme. A přejdeme o krok zpět do té složky config a do PasteNotes. Půjdeme do PasteNotes a tady taky si můžete pamatovat, že my jsme to přepínali z RBR INI na numeric.cz INI. Takže si jako první krok otevřete numeric.cz INI, zase poznámkový blok nebo něco, a teď potřebujeme skopírovat oba tyto řádky. Teoreticky myslím, by snad to mělo jít i s tím file, tam by to mělo být stejně, takže teoreticky to nemusíme dělat jako na dvakrát po jednom, ale myslím, že to možná půjde celé i s tím file. Označíme si oba tyhle řádky a
dáme kopírovat pro jistotu. A teďka si otevřeme RBR INI. Ano, je to tu stejné, tu file 0, file 1, takže nemusíme kopírovat, jenom to zatím rovná se, ale můžeme to vzít celé ty dva řádky. Takže si celé ty dva řádky tady v tomhle souboru označíme, pozor, jo, teď mi to třeba ujelo a F mi zmizelo, tak ať to máte celé a dáte vložit, a nebo Ctrl V. A máme tady ty řádky z toho numeric.cz souboru. Uložíme a to by pro drtivou většinu stačilo, ale občas některé RZ-ty se spouštějí ještě v některých jiných. Takže záleží, jak moc se vám s tím chce piplat. Když to nahážete v podstatě do všech, tak tím ničemu neuškodíte a budete mít jistotu. Nemusíte do všech. Já myslím, že stačí to hodit do RBR INI, do RBR Enhanced INI, myslím, to jsem taky narazil někdy, že se mi nějaká RZ, myslím v Safari, spustila s tímto. A tady vidíte, že tady nějaké RBR Corners, RBR Enhanced, ne, tohle nechceme. Označíte si oba ty dva řádky, vložíte zase to, co jsme měli v tom numeric.cz. Jo, necháte to tedy takto přepsat, uložíte a pokud jako chcete, můžete si otevřít i některé jiné, ale myslím si, že žádné jiné už nebudou potřeba a udělali byste v podstatě úplně to stejné. Jo, hlavní ale drtivá většina těch RZ bude mít RBR INI, RBR Enhanced INI a takhle docílíme toho, že to nebudete muset pokaždé přepisovat, přeukládat, prostě automaticky už vždycky tam bude čeština a tímto se to vyřeší a usnadní se vám tím trošku zase život. Tak to je druhá věc, kterou jsem chtěl zmínit v tomto mini tutoriálu a ještě se podíváme na třetí věc a to už je taková opravdu drobnost. Někomu to může být úplně jedno, někdo to vůbec nebude řešit, někdo bude rád. Před chvíličkou, když jsme byli ve hře na tom startu, tak jste si všimli, že tam nejprve byl anglický odpočet 3, 2, 1, go a teprve jak bych se rozjel, tak by se spustil český navigátor 3 levá, 5 pravá a podobně. A je možnost i jak ten odpočet dát do češtiny. A vrátíme se opět do složky se hrou, do toho úplného základu, já to mám nainstalováno tady ve složce, kterou jsem si takto pojmenoval, to je úplně jedno, jak to máte pojmenované. A potřebujeme jít do složky, může jít někdo do složky, ale my půjdeme do složky a do složky PasteNote, nejprve plugins, potom PasteNote a sounds a check. A teď tady je hromada souborů s různými českými hláškami. My potřebujeme najít 1, 2, 3. Takže je to podle abecedy seřazeno, takže jednoduše. Pozor, těch 1 i 2, 3 je tady spousta variant. Je tady 1K, 1 left, 1 right, 1, 2, 1 a tak dále. My potřebujeme jenom čistě 1. 1.ogg, pokud máte ve Windowsu zobrazování přípon souboru. Takže 1, čistě 1. Potom T jak tu, a to najdeme zde, opět čistou tu, označíte si to, jo, když budete držet kontrol na klávesnici a kliknete levým zase, tak se vám jakoby označí více těch souborů. A potom 3, nebo to můžete dělat po jednom, pokud vám to bude připadat lepší. A ještě 3, zase držím kontrol na klávesnici CTRL a kliknu levým a mám označené všechny 3. A teď si je dáte pravým, dáte kopírovat třeba a vložte si je někde mimo prostě jo, někam, můžete si na to udělat speciální složku, prostě si je někde vložíte. Tady vidíte 1, 2, 3. A teď je potřebujeme přejmenovat. Potřebujeme přejmenovat a nahradit jíma ty anglické. A když půjdeme do složky se hrou, do složky audio, do složky speech a do složky number. A tady uvidíte soubor P1 a P1 podtržítko. P2, P2 podtržítko, P3, P3 podtržítko. My potřebujeme ty české soubory přejmenovat jako P1 podtržítko, P2 podtržítko, P3 podtržítko.
Takže půjdeme zpátky, tam kam jsem si je foukl, tam kam jste si je foukli, a one přejmenujete na P1 jako P1 a podtržítko, ne lomítko, ale podtržítko, a enter uložíte two. Pozor, jo, může se vám to přehodit abecedně jinak, two jako 2, přejmenovat a dáte P2 podtržítko, enter, a three jako 3, bacha, jo. Ještě jak budete hledat v těch českých, tak tam je i tree jako strom, a vyhledáte THREE jako 3, three, a jak si nespletete tree a three, a takže to jen tak mimochodem, a to tree 3 přejmenujete na P3 podtržítko, OK. A teď si je označíte všechny tři, buď můžete dát vyjmout nebo kopírovat, záleží na vás, a vlezete do složky se hrou, do složky audio, do složky speech, do složky number, a teď je tady vložíte a dáte přepsat. Ještě předtím, než to uděláte, můžete si je pro jistotu třeba někam zálohovat, tady ty anglické, kdyby to bylo z nějakého důvodu někde potřeba, jo, vždycky je fajn mít, když něco měníte, něco zálohovaného pro případ, takže můžete to P1 podtržítko, P2 podtržítko, P3 podtržítko si dát někde bokem do složky třeba anglické záloha nebo něco. No, anebo pokud nechcete, tak prostě vložíme tady ty české, které jsme přejmenovali, dáme nahradit pochopitelně všechny tři, oni se nám tady hodí, přepíšou se ty anglické, a teďka, když si spustíme hru, tak už i ten odpočet bude česky. 3, 2, 1, go! No, takže aspoň takhle, jo, dá se to trošku do té češtiny hodit. Teoreticky byste si mohli nahrát nějaké vlastní, protože na to Go tam není žádná náhrada, třeba jeď nebo něco takového, takže to Go tam zůstalo v češtině. Ty zvukové soubory tam jsou ve formátu Go, teda Go, co to melu, OGG, a nějaké Audacity nebo program prostě nějaký jiný na nahrávání, třeba s mikrofonem, většinou se dá exportovat v OGG, takže teoreticky byste si mohli třeba sami nahrát do mikrofonu teď nebo jeď, a dvě nahradit třeba dva, je, pokud chcete, a potom zase úplně stejným způsobem, jakým jsme to dělali teď, tak prostě si ten soubor pojmenovat jako P1, pokud by to bylo jedna nebo dva P2, a nebo si tam najít ten Go soubor a udělat si vlastní, přejmenovat ho, překopírovat a hodit ho tam takhle v češtině, abyste to měli úplně komplet a budete mít 3, 2, 1 teď, nebo 3, 2, 1 start nebo něco takového. Je to maličkost, drobnost, ale když už tady dělám o tomhle video, tak jsem i tohle chtěl zmínit, takže tolik tomuto. No a já si myslím, že to je víceméně vše, snad jsem na nic nezapomněl, ukázali jsme si, jak aktivovat toho českého navigátora, jak si případně ještě pomoci a nastavit to tak, abyste to nemuseli pro každou RZ-u potom přepínat a měli už to úplně na všechny. No a na závěr jsme si ukázali, jak ještě třeba přehodit ty anglické odpočtové hláčky na startu RZ-y za české případně. Takže to by mělo být vše. Pokud vás ještě něco napadne nebo si nejste něčím jistí, určitě pište do komentářů, rád se vám pokusím nějak poradit, zodpovědět. A pokud vás zajímá něco jiného konkrétního, třeba co byste chtěli, abych udělal nějaký tutoriál na to, nějaký návod, tak dejte vědět, já to promyslím a můžu něco ještě natočit. Chtěl bych potom udělat nějaké video ohledně hlášek navigátora, ohledně toho, jak s nimi pracovat, jak si můžete upravit vlastní, protože i o tom je rally, a zvlášť takhle realistická rally, jako je RBR, kdy zvlášť pokud budete jezdit nějaké online šampionáty, tak tam jsou jakoby vypnuté veškeré ty nějaké ty obrázkové navigace, co se dají ve hře zapnout, takže prostě musíte se vyloženě spoléhat jenom hlasově na vašeho navigátora, a každý řidič je jiný, každý má trošku jiný styl, a tak jako i v realitě, každý řidič se svým spolujezdcem má třeba i trošku jiný styl toho hlášení, někdo to chce hlásit trošku dříve, někdo trošku později, někdo trošku jinak, někdo číselně od zhora dolů, někdo od spora dolů a tak dále. Tak i vy, když budete hrát, tak zjistíte, že třeba na některých RZ-ách vám to nesedí a že uděláte chybu, protože jste prostě se spoléhali na nějakou tu hlášku, ale jo, to určitě nebyla pětka zatáčka, to byla trojka, tak jo. Tady je to určitě třeba vzít opatrněji, nebo tam nějaké varování na nějaký příkop nebo kámen,
To všechno se dá krásně poupravit a je na to speciální programek, se kterým se skvěle pracuje. Jakmile se do toho člověk trošku dostane, tak to strašně pomůže při přípravě na nějaké rally. Můžete si podle sebe opravdu poupravit ty hlášky, přidat si tam varování, některé odstranit, některé změnit, některé posunout dříve, později a krásně jednoduše se s tím pracuje. Dá se to jakoby i svým způsobem přímo ve hře, tam jak jsme si před chvílí ukazovali to okénko ve hře na startu, kde jsme tam přepínali to RBR na numeric.cz, tak tam jste dole viděli soupis těch hlášek a když si to rozkliknete, můžete tam udělat určité úpravy, ale pracuje se s tím tak dost kostrbatě. Je to časově mnohem komplikovanější a náročnější si myslím, takže chtěl bych potom udělat video, jak se s tím dá pracovat jinak, lépe a může to někomu třeba pomoci nebo to někoho zajímat. Pokud vás zajímá ještě něco jiného, pište a promyslím to. Teď už ale mlčím, zase to je stokrát delší to video, než mělo být, myslel jsem si, že to bude na 5 minut a hotovo. Zase to trošku protáhlo, ale znáte mě, to jsem prostě já. Takže teď už mlčím, díky vám za pozornost, hoďte like, pokud vám video pomohlo nebo se vám líbilo a uvidíme se zase někdy na viděnou. Naslyšenou.